Pokuta až 20 000 korun v Lovosicích nově hrozí těm, kteří budou používat hlučnou zábavní pyrotechniku bez předchozí žádosti schválené radou města. Lovosičtí zastupitelé totiž schválili novou obecně závaznou vyhlášku, která zakazuje používání hlučné zábavní pyrotechniky na všech veřejných prostranstvích v zastavěném území města a dále na všech místech ve městě, pokud hluk v intenzitě způsobile narušit veřejný pořádek, přesáhne na další veřejné prostranství nebo soukromý pozemek. V praxi to znamená, že pokud hluk způsobený odpálením obtěžuje osoby v sousedství, jedná se o porušení vyhlášky. Ta vyhláška samozřejmě vznikla na základě pravidelných stížností občanů. Hlavně jsou to majitelé psů, protože do současné doby to v tom městě opravdu s tou hlučností bylo hrozné. To je každý, ať soukromí osoby nebo firmy, pořádali si večírky, narozeninové párty a všechno bylo vlastně spojeno, nebo téměř všechno bylo spojeno s ohňostrojem, s zábavnou, s tou hlučnou pyrotechnikou, proto jsme přistoupili k těmto krokům. Tato vyhláška obsahuje dvě výjimky, to je vlastně bude se smět vlastně 31.12. je silvestrovský den a potom je tam druhá výjimka, která musí být na základě žádosti schválena radou města. Ta žádost se bude podávat 30 dní vlastně před samotným uskutečněním této slavnostního používání té pyrotechniky. A kontrolovat samozřejmě kontroly nebo vyřizování stížností všechno půjde přes městskou policii. Úplné znění vyhlášky najdete na webových stránkách města Lovosice www.meulovo.cz.